Jo, čus. Tak jsem se nakonec rozhodl, že natočím ještě poslední díl. 4 díly za sebou a už... A pak už si dám pohov, pohov! Tak, hodnej. Ještě, že umí poslouchat. Ale Vesta, to si vezmu. Když to tady jen tak... Au. Já jsem vůbec neslyšel. Mě prostě štvou ty zvuky. Místy. Ba. Ne, sleze mě! A víš co? Jseš na kasi. Haha. Ta brokovnice je proti ním super. Pod chodama něco? Pod chody se vždycky podívejte, můžou tam být sladkosti. Nějaký bonusy tam většinou bývají, no. To byl zvuk, jak jsem sebral tu... Co to bylo? To byl zvuk sebrání té vesty, nebo se tam něco mihnulo? Sakra, to nestih. Včas. Hlavně škrabu. Hej, omři. Odkud se tady berou? Tady ty retardí. Ba. Já jsem si říkal, že je to takový podezřelý, ta. Ale to bylo spíš komický, jak vyskočil. A tady jsou všude X-em označený tady ty kraviny, tak já to rozbiju. Spadlo to na tebe. Máchali. Hej, zase se mnou třepe zem. Ztrácím pevnou půdu pod nohama. Tady jsou instantní ty. Oživovátka. Ty já však nepotřebuju. A dál půjdu asi tudy, co? Jop, ukládá se to. Super. Wow. Už nemám moc nábojů. Ne, neskakej mi hlavně na ksicht. To nemám rád. Jo, projdu si párou, mě to nevadí. Dobrý, teď už jsem tak jakože tak nějak otrkanej, ale až to zapůjdu zase příště nějaký jiný den, tak si zase budu muset chvilku zvykat na tady ty pížduchy, jak tady běhají prostě úplně. Vžum, skočím ti na ksicht. Varování. Probíhají bojové zkoušky. Připomínáme, že dnes začaly zkoušky s ostrou municí. No, tak to je dobrý. Tak čo? Boom, headshot! Bijač! Ne! Hnusák! Hehe, kutali se ti tu hlava. Hlava. Ne, co tady děláš? Já chci projít. Ještě jeden a umřeš. Dobrý, nemůžu jít, ne. Tam je to zasypaný, ale možná. Ne. Já se tady všechno prošmejdím, každý kout. Co kdybych tady něco nechal? Hele, sakra, už jsem si myslel, že jsem něco našel. O, nějaká kravina. Rozbitá. Sem a nic tady nenajdu. Poslední 3 náboje do brokovnice, jo, já to vidím. Kudy mám jít dál? Počka, tady jsou dveře. Výtah, nejspíš. Jsem šáhnul na zeď, ale stačilo to. Maximální nosnost 1200 liber. Ne, to je 12 000. What? Je tam mimo trák! A kámo, tak ty to rošlehalo! Jo, tady prostě... To je úplně divný, čum to, jo? Ona se to otřepe, ale já neslyším jediný zvuk. Jo, prostě nic. Slyším jenom své kroky a tam asi řádila Alma, hádám.
Já to byl úplně slabě slyšet, já to slyším. Já jsem si to dal i nahlas do sluchátek, ale stejně je to takový chabý. To asi kvůli tomu, že jsem to musel stlumit, aby mě bylo slyšet. Toto, kvůli tomu natáčení. Jinak by to možná bylo celkem fajn, nevím. Pokud jste to někdo hrál, tak mě řekněte, jestli je to normální. S těma zvukama, protože je to takový divný. Sice se na to ptám až teď, ale tak lepší, než kdybych se vůbec nezeptal. Jo, a co? Počkej, přinesu si popcorn. Geneticky upravení vojáci. Replikové. A už jsem se s nima potkal, jsou to blázni. Jo, ty tam patříš, já ne. Snad. Come at me. I'm fucking ready. Tohle jsou replikové? Jakože fakt. Tak ty zabijím celou dobu, ne? Snad. Já myslel, že přijdou ty malý ty šulini. Ty opiče na kofeinu. To je všechno? Oni z toho vycházejí. Ale tady už byl jinačí. Sakra, jich tady nějak moc. Množí se jako kobylky. Granát. Počkat, přehodíme. Tady to je ten přísavný ohnivý granát. Hej, co tady děláš? Běž pryč. Běž pryč. Hej, našel jsem nějaký náboj, konečně. Boom, vedle, boom, vedle. Jo, já jsem takový střelec. Hej, já si to vyměním. Za tu útočnou pušku, protože do ní aspoň mám teďka nějaký náboje, jelikož tady je třímá každý druhý skoro. Tak pojď. Ty vole, já jsem fakt takový střelec. Jo, jo, tak to bylo úplně chytrý. Jo, jasně. Já na něj mířím. Střílím na něj a prostě jo, udělá kotrbelec kupředu ke mně. Na, tady máš ránu. Teď můžeš si mluvit, že jsi mrtvý, já tě nechám bejt. Cajk. Ej, rozbili jste tady tu plazmovku. Si zaplatíte. Kudy můžu jít dál? Nebo ještě přijde nějaká další vlna? Mě to nebaví, tady ty vojáky zabije. Já chci projít dál. Ne, potřebuji se schovat, dochází mi Vesta. Myslím, že mě Alma pomáhá. Jo, tak ty myslíš? Ne. Hele, on utek, tam ten blázen. Na kofeinu. Jo, je pryč. Hele, ještě jeden. Jsem mohl jít možná žduchnout, teď mám najít cestu pryč, no tak to je super. Došla mi Vesta. A tady tma, já si rozsvítím baterii. A dělá to tady takový ošklivácký zvuky. A za chvíli mi přistane v ksichtu určitě ten opičák.
Už to vidím. Kudy odtud můžu prosím odejít? A co tu vůbec odejít? Haló? Našel jsem granát. Tak já nevím. Jsem zmatený. Tak jo, ještě jednou obejdu to prostě podél. Prostě. Podél stěny. Tady zase bude nějaký čudlík někde. Nebo že bych odjel tady tím, čím oni přijížděli. If you can lean, you can clean. Nevím, co je lean. Ale clean je uklízet. Asi. Jo, je. Tady chybějí čudliky u všech těch dveří. A tady zase se nedá nikam projít. Není tady náhodou někdy žebřík? Čím si zobrazím, co mám udělat? No. Hej, tak co mám dělat? Najdi cestu ven. Ne, ne, ne. Ale já nevím, kudy mám jít. Běhám tady dokola jako retard. Retard. Nebuglo se to jen tak čistě náhodou. Hej, tady je ty takových automatická brokovnice. Jo, vyměnil jsem ji za pistolku. Hej, tak takovouhle jsme ještě neměli. Automatická rozhodně teda, no asi musím mačkat, no nejde to jenom držet čudlik. Ale bude prostě střílet rychleji. Možná. Dobře, ale kudy odtud můžu vypadnout? Prosím. Tak jo, já to zatím střihnu, než najdu cestu dál. Asi. Co jinýho mi zbývá? Jop. Hurá, našel jsem cestu dál. Jsem začal prohledávat aj ty kraviny v zemi. Jo, tady se vypadla. A tudy se dá jít dál. Doufám. Jej! Najdi cestu ven z tréninkové oblasti, nebo tak něco. OK. Tamhle puška opřená. No tamhle armor a tady je nepřítel na obzoru! Já chci vyzkoušet tu novou brkovnici. Jsem rád, že jsem našel cestu dál. Armor. Na, na, na. Na, na, na. Daj. Nevím. Taková zvláštní brkovnice. Možná obyčejná, ale já nevím. Jau, já umírám. Počkat, tohle mi dá HPčka. Mám ještě 3 lékárničky u sebe, takže cajk. Nakonec tady žádný opičáci na kofeinu nebyli. Bum! Bum! Omři! Tady máte elektrický granát. Počkej, já chci vidět, co to udělá. To bylo všechno? Nic moc. Já tady umřu. Možná. Sebral si zbroj. OK. Ani nevím, kde ležela. Ty, tohle to mě hrozně moc připomíná Half-Life, jak tady jezdí tyhle ty schránky. Úplně neskutečně.
Jo, teď jsem to chtěl říct, jenom čekám, až se začnou otvírat a začnou z nich vylejzat ty vojáci. Je, lékárnička, hej, a... Wow! Ty bych se docela chtěl dostat. A tě majznu a ty umřeš. Wow! Viděli jste, jak se tam točila na zemi ta puška? To bylo pěkný. A už tam zase armor. Oh shit, shit. Já tudy neprojdu, aha, on ještě žije. Jo, dělal mrtvolu. Dobře udělal. Odkud ses tady vzal? Hej, ale oni jsou úplně mrtě odolný, tady ty. Zvedání objektů, další informace jsou k dispozici. Jo, takže můžu tady to zvednout. Proč se to nemohu udělat dřív? Teď jsem se naučil prostě najednou zvedat objekty. Tam ještě nejdu, i když to padá lákavě. Podívám se, co je tady. Asi nic, ale stejně se podívám. Jo, nic tu není. Tak jdeme dál. Plamenomet pořád mám, ale nepoužívám ho ani. Nevím, asi ho pak za něco vyměním, až budu mít možnost. Juuu, taková šachta. Hop. Uí. Ba! Bác! Proč se střílíte navzájem? Nebo co se tam děje? Ne, nechte mě! Jeeej, další lékař. Jo, Vesta! Hora! Hora? Hurá! Příchozí fax! Důvěrný, úprava statusu mise. To... A... Nevím, nepřišlo mě to nějak důležitý. Jen tak jsem to rychle prolítnul. Z řádku na řádek. Daj cover! Jo, tak proč ses neskrčil? Hlavně, že tady má chytrý řeči a vůbec nic nedělá. A není mrtvej. Ty, tady je munice. Ňam. Tady asi nemám jít, co? Ale ty nevadí, já se po... Aha, to jsem se vrátil. Tak jo. OK, to beru. Nazdar, po tebe už se mě úplně stejskalo. I saw something, you don't say. Granáta! Ta brkovnice na ně lepší. Je, ale já už nemám tu starou, doufám, že tato bude taky dobrá. Já už nemám tu... Oh! Prčic! Já jsem se koukal po ty schody, jestli tam něco neleží. Vy tady umřete. Proč utekli? Mě se nemusíte bát. Já mám jenom zbraně. Nemůžu si pomoct, ale tahle brokovnice mě moc nesedí. Ta minulá byla lepší. A uvidíme proti těm opičákům, jak se to osvědčí. Hoříš! Hoří to oba! Ha! Je, Vesta. Tak, zapálit. Všechny. Hej, ten plamenomet je dobrý proti skupinkám. A tak najednou... No.
Koho to nezabilo, má lepší armor. Takže se uhasil logicky. Tady byl žebřík? Jo, OK. Takže pak vím kudy dál. Ještě si to tady prohlídnu prostě. Hoříš! Odemko si trofej polip ty kuchaře! Takový název achievementu. To ne. Polip ty kuchaře. Tak to bylo dobrý, ale ne až tak moc. Tak opičky! Já se přehodím na tu brokovnici. Nejde to rozbit? Ne. Nový úkol, svez se hlavním zásobovacím výtahem na povrch. Aha. A jak dlouho točím? No už je to zase 20 minut! Jak je tohle možný? No nic, tady se mi to uložilo, takže já se s vámi loučím, uvidíme se někdy příště, do té doby se mějte, hezky česky, a zdarec!